Krátce ze sportu. Na mistrovství Československa ve veslování v Třeboni se v soutěžích žen prosadili favorizované posádky. Nejúspěšnější si vedli veslařský lodní sportu Brno, které získali 4 zlaté medaile. Zbývající 2 vybojovali závodnice pražské Slavie. V závodech mužů se výrazně uplatnili veslaři pražské Dukly. Zdeněk Pecka získal sám 3 zlaté medaile, 2 s lochoskou na dvojskifu a párové 4. 2 zlaté medaile získala olomoucká dvojice Zapletal Hlídek v nepárových disciplínách. Na boxerském turnaji juniorů ze socialistických zemí Družba v Ústí nad Labem se rozhodovalo o účastnících v finále. Nejlépe si vedli reprezentanti Sovětského svazu, kteří získali 4 prvenství. Ze všech československých borců se do finále z odpolední série kvalifikoval Husárek bodovým vítězstvím nad Hauptem z Německé demokratické republiky ve váze do 21 kg. Českoslovenští basketbaloví reprezentanti vyhráli na turnaji v italském Čisterčínu nad armádním výběrem Itálie 74-71. Obsadili tak v soutěži 3. místo. Tolik zprávy. Vážení diváci, všechny pořady, které jsem vám na začátku večera slíbila, byly odvysílány a tak vám jménem všech spolupracovníků Československé televize přeji hezkou dobrou noc.